Vole, fakt všechno jenom hranky, hranky, hranky. A jo, dej to, dej to. Yes! Oh. A královna jde do krále. Královna jde do krále! Prosíme rozhodčí, aby vsunul královnu do krále. Zasuneme královnu do krále. Kuby, musíme. Ty vole. Kuby, musíme. Nam. Budíky, budíky, budíky. A vycentrovat. To je jedno, to tam spane vždycky. Míček. Ty vole, jestli tam tykl, tak nevím. A trošku blíž sem, tam mají většinu. Ne, jako sem. To mi hlo čo, ale stojíš přesně mezi. To jsem já. Fakt? Ne, jdu si z toho hrát písnička. Jestli nikdo nedáváme, nemáme čmůli. Přijmeme přinosu, sledujeme dramatickou koncovku utkání. A teď další hranka. Ještě bude podruková zcela. A ta nevyšla, ta nevyšla. Kupi, pojď. Ty vole, nám to trvalo, to nemůžou dát, vole. Teď se ukáže, tak? Nemůžou prostě, nesměj, vole. Tohle byla mizerná střela, následuje Kuba. Bacha, hlídejte hranu tady. Hranu hlídejte. Je nad stolem. Je nad stolem, je nad stolem. Ale mizérie pokračuje, uvidíme, co na to Verča. Oh. Hmm. To byl naivní pokus. Kopy, pojď, vole. Ukáž, že máš koule. A po druhou zavírej! Zavírej! Je to tam! Zavírej! Je to tam! Provodíme pořadě, aby jsme zmátli. Jsem matem, jo. To byla dobrá, že jenom vedle. Dobrá, jenom vedle. Jdi ti do hajzlu. Hoď to na to prdel, hoď to na to prdel. To je kusný, ty vole. Tak tomu říkám, to je doslova koncovka tohle utkání. A... Ty vole, Aďo, Aďo. Kopy. Hele, počkej, kontroluj ho, ale. Loket má ještě tak... Ne, ale loket, míček, míček. Ale ty podvádíš furt jenom. Ale to je furt, to je to práce. Samý, že jo. Podle mě už to házel nad stolem, ještě jednou. Ne, právě, že přichází od příštího kolo. Já se vám snažím pomoct. Já se vám snažím pomoct. Je to tam! Je to tam! Postupují i druzí outsideři. Jaké složky! No, mrdat, vole. Kdo bude pít za váš tým? Máte dvě královny, oba budou pít. Vidíme zmar obou hráčů. Jaké jsou vaše bezprostřední dojmy? Co jste udělali špatně? Co jste mohli udělat lépe? Dochází vám, co jste dokázali. Je to super, budou pít oba baráky. Bezprostřední pocity. Dehydratace. Co jste mohli udělat líp? Strategie na začátku, zaměřili jsme se na královnu, bylo to špatný, měli jsme se zaměřit na krále a... Začnete se hnedka připravovat na souboje baráží o udržení? Určitě, jdu teď dát dva exy, abych se rozcvičil a budeme pokračovat. Díky. Jaké jsou vaše pocity? Dobrá hra, ale příště trénujte lépe. Bezprostřední pocity po vyřazení. Váš spoluhráč říkal, že...
byla chybná taktika na začátku utkání, zaměřili jste se na královnu, měli jste hrát více celoplošně. Jaký je váš názor? Ne, trenér zvolil špatnou taktiku, to souhlasím. Nevěděli jsme, jak si vyloží super z pravidla. Bohužel bylo to vyloženo proti nám, ale měli jsme se s ním poprát. Na konci jsme ukázali srdíčko, zabojovali jsme. Jo, slavíme! Bohužel. Ještě poslední otázka. Myslíte, že jste nezvládli roli jasného favorita celého turnaje? Samozřejmě i favorita toho utkání, ten tlak byl vysoký. Byl, právě, to jsem chtěl taky říct. Bohužel nás byl jen vysoký tlak, že jsme... Papírově jsme byli nejsilnější, měli jsme to... Měli jsme úplně suverénně postoupit do finále a tam smáznou všechny sračky, co tady byly. Já je zdolím zaberu, jo? Bohužel se tato tvrzení potvrdila kolicha a míč je kulatý. Ale musíme si z toho vzít ponaučení do příštích let a musíme pracovat lépe. Připravíte se teďka na ten nejdůležitý souboj o udržení? Nebude to pro nás trochu demotivační, neberete to jako jasné vítězství a nebude to ještě další překvapení do toho turnaje? Co tady vstupujete jako jasný favorit? Myslím, zkusíme trochu promíchat sestavu, zkusíme se trochu zaměřit na... Na beer pong, vole. Ne, zkusíme trochu tu sestavu, jak jsme měli hrát, měli jsme to hrát úplně klasicky, jednoduše, měli jsme vymýšlet žádný trojúhelníky, měli jsme to hrát mat, mimo kolmo, vole, posudílat to do kolmice. Bohužel jsme vymýšleli, moc jsme kombinovali, neměli jsme to kombinovat, takže teďka uděláme svoji hru, kterou hrajeme klasicky, no mat v přátelákách, no mat v zápasech. Takže teďka si myslím, že nebude mít problém. Jako. Já bych ještě poprosil poražené mužstvo, aby vypilo královny. Poprosil. Ne, ale opravdu... Klobouk dolů před soupeřem. No, bohužel překvapili nás, nastoupili, měli tři minuty se jim povedli z celého zápasu, hrali, celý zápas hrali hovno, tři minuty něco je osvítilo, bohužel nás překvapili a udeřili. Na zdraví. Ne, tady parťák, kopy. Kopič. Máme to vypít. Ne, tady ten je pro toho, že ne, poražený dopí zbytek toho výherce, ne? Má pravdu. Dělej kopy, vole. Hrálo, na Moravě a tě dopil, vole, zbytek jsou. Já dopil, vole, 9 vín, vole, na Moravě, vole. Byl jsem tam, vole, na tom, vole. No, ale to protože jsi mě nedal nic. Dělej, vezmi to, já si můžu si vybrat, kde chceš dopít, vole. Tam je stejně nemáš na další hry, vole. Takže prostě normálně to nejde na další. Nebude, jenom na herní bude. Ještě poslední respondent tohoto drsného semifinále. Čím jste překvapili? Umem, šikovností, taktikou. Podcenil vás soupeř? Ne, oni byli k ničemu. Ono stačilo hodit v tom jednom kole ten zlomovej tříhod. Trojhod. A začíná kapat. Úplně... Myslíte, že pokora rozhodla tohle semifinále? Samozřejmě, protože oni byli jako úplně, že jsme nic, že nic neumíme. Prostě, to je jako, takhle to ve sportu to, chodí. To prostě rozhodlo, no. Jako oni si o sebe prostě myslej a myslej si to ve všech zápasech. Jako, tak jsme jim prostě, jsme si jako myslej, že ani nemáme. Víš co, teďka se začnou vymlouvat, že nemůžou vypít královny prostě, protože blá. A mají to jako dělají často prostě. Jo, hlavně tam ten oni si hrajou prostě jako na frajery, ale ten, jako vůbec na to nemají. No. Nikdo jim to prostě neříká, bojím my, si jim to říct. Jako. Kdyby jsme my prohráli, tak oni. Vypij to, dělej, jo, náš jo, zbytek. Jo, oni se úplně schovávají. Do finále postoupili. Stačí tou kamerou jako se podívali, úplně schovávají. Nechtějí vypít, vidíte to? Vidíte to, diváci, vidíte to? Tamhle ten, podívejte se na něj, přibliž ho. Bezum, ty vole. Do finále postoupili dva týmy outsiderů, v podstatě vy. Ale posledního, ne, jako outsideri o nás jenom říkají prostě tyhle rádomy mistři. Bohužel se potvrdilo, prostě že... jako nic neumějí, oni bohužel si neumějí. Bohužel si vypít králnu, bejš bohužel se potvrdilo moje zranění. Já jsem chtěl říct. Ty vole, bylo něco, tak bohužel moje zranění se potvrdilo jako vážné. Dopij to, vole. Takže bohužel. A teď umřel. Hele, dopíte i tam. Tak
Každopádně já vám gratuluju a jsem zvědavý na finále outsiderů. Hodně štěstí. My jsme outsiderů.